Čau lidi, vítám vás u dalšího Darksiders. Minule jsme skončili v tomhle metru, kde jsme řešili nějaký puzzle. A dneska jdeme pokračovat. Tady jsme minule bojovali, tady jsme získali tu rukavici taky. Tady máme další potvory letající, což nás absolutně nezajímá, jelikož jsou lehký na zabití. A zkusíme... Pojď. Tak ne. Budeme chytat. To je větší sranda. Pojď ke mně. Hop. Oh. Jo, kdyby to takhle lehký bylo s mouchama, tak to beru. Jo. Cože? Dostaneš pěstí. No, dobré. Bez hlavy. Jaký to je, když někdo dává pěstí, haha. Blbý, co? Jsme si placha. Aha. Něco mi říká, že se blíží ten fight. Že to nepůjde po dobrým, no to se píše, že to nepůjde po dobrým, a je zničím úplně. Jinak tou pěstí je mlátím jen tak ze srandy, když už jí mám, tak proč sakra ne. Stejně mi to nahýluje, tak je to jedno. OK. Tady jsme přecházeli před chvilkou. Tak, pojď ke mně. O! Tak. Aha, bo. Aha. Tak jo, takže takhle. Hele, dole je shard, nice. Tyjo, ta válka to kosí úplně na pána prostě. Mapa! Nice. Dá se to ještě oddálit? Nevypadá to tak. Ale tohle je jenom mapa. To není jako... Hele, tady to vede úplně kam. No tady to vypadá jako konec, to nalevo. Teda napravo, tak. Tak to je ještě ale kus, jakože. No. Jako hele, teďko začneme tím, že vezeme ten shard. Jelikož... Se sem fakt vrátit se pro něho nechci. Navíc, když ho vidím teď. Tak. Tady už snad nic zrno není. Tohle vypadá jednoduše. Tam tím nahoře tu páku se to podle mě posouvá. Jo, a tímhle se k té páce dostanu. Tak jo, ale kam to potřebuju? Jakoby na co to potřebuju tady? Ani nechápu teďko úplně. No, vyskačím nahoru a mrknem z vrchu. Nebo taky, jo jasný, takže tím bychom asi mohli začít, že? Že potřebuji nahoru vůbec. Mhm,
No a to je dobrý, že vám to ukazuje, jestli můžete tým točit nebo ne, že jo, to je super. Docela daleko. To budu jako muset tát zpátky, jo. Tak ještě kousek. Halo? Neříkej, že to nejde. To je blbost, to musí jít. No tak to ne. Já si... OK, v pohodě. Myslíte mi, co tu mám jako dělat? Že kam to potřebuju, no co potřebuju? Kde to je tady? Co dělá tahle volovina? Takže jsem se zbavil tam toho. A tím pádem mám místo tady. A teď teoreticky posunu tohle. No asi musím posunout víc. A to mi doufám na něco bude. Aha. Ok, je tady něco vzadu? Ne. Dobře, tak jo. Počkat. Sem to ani nejde posunout. Tama, ok, tak jo, uvidíme, co to teda dá. Posunu sem. Že já to asi udělal špatně. Já potřebuji tenhle ten totiž. K tomu, abych se dostal tam nahoru, takže počkej. Já si přisunu k tomu. A ještě tady si otevřu pivko. Mňam. Jak je to daleko? Tohle by někam mělo vést. Uvidíme, kam vede tohle. A když tak stejně budu muset tamto přehodit, abych mohl posunout druhou, abych se tam mohl dostat pomocí téhleté, takže uvidíme. Musím nejdřív toto. Ne, nepadej. Jo, to je tohleto, jasný. To mě vede sem. Co dělá tohle? Můžu to... Ne, to nemůžu. Jo, jasný, to zapínalo ten plyn tady. OK. Dobré. Tak jo. Možná už to mám. Možná. Tím se dostanu vlastně úplně zpátky, že jo? Takže když dám toto. Tak by to mi teoreticky mělo vrátit, jo? Si to dělám trochu komplikovaněji, ale... Ve finále je to to samé. Takže doufám, že to nějak přežijete. Vlastně tuhle část musím zaměnit za tu druhou, jo? Takže si tak. Že když tak si to teď přetočte, tu část, kdy to teď budu posouvat, protože to bude chvilku asi trvat. Ale nebude to na tak dlouho, protože ten přesunu, dosunu sem tu druhou, tuhle posunu dál. Takže to nebude zase takto. Tak. Teď tohle. Ups, ale jsem si mrdl do mikráku zase, klasika.
Co je to tady, to jak mi tak ze srandy? OK. Dobro, dobro. Pěkný dopad. Můžu to táhnout? Jo, můžu. Vlastně tady byla ta velká, takže to by mělo dávat smysl tady. Jako jestli to bylo takhle lehký, tak já nechám, proč jsem to začekl to kombi... No jasně, nebo jsem si myslel, že po tomhle vyskočí nahoru, protože je to pěkně umí skákat vlastně. Jsem zapomněl. Tak. Ještě kousek. A teď, tuhle dosunu sem, pak ji posunu tam a bude to. Easy peasy. No fakt sexy tu rukavici. Kdo tady tohle to vymýšlel? Jako kdo by se s tímhle jebal? Mi řekněte. Jako tohle mít ve skutečnosti, tak to je trochu jinak komplikovaný. Jako vím, že asi něco takového možná někde je, když otáčejí něco, ale jako... What? Tohle je nepoužitelný. To je tak složitý, že to je nepoužitelný prostě úplně. Tak. A teď to dotlačíme sem a bude to. Doufám teda. Jako nevidím tu jinou cestu žádnou. Protože už jsme všechno ostatní tady prolezli a tady dole žádná cesta není, takže... Teda je tady jako tohleto vyskakování, že jo, ale to je všechno. A tímhle bychom se měli vrátit zpátky. To byl safe nebo se mi to zdálo? Bo to bylo moc rychlý. Okay. Tohle je myslím cesta zpátky. A to by nás mělo dovést úplně na začátek, jakože, nebo... A nebo to je úplně jiná cesta. Co jsem ještě nešel vůbec. Tudma jsem možná vůbec, no tudma jsem vůbec nešel ještě, tak to je dobrý. Aspoň jdu dobře, hej. A, to je tohleto. Bezva. A na co to tu je? Zase tato věc. Ale já myslím, že tudma už jsem šel. Protože tam byly ty... Jo, tudma jsem určitě šel, bo ten modrý krystal tam byl a já jsem přes něj nemohl projít. Takže jsem musel jít tudma těma dveřma a těma jsem se skočil dolů. Jo, jasný, takže jsem tam a šel. To akorát zase nepamatuju. Okej, to bylo divný. Dobré, ale proč se vracíme? Jakože... Ečko. Vracíme se? Proč se vracíme? Protože se nám otevřela cesta tady. Vlastně máme, jo, máme vlastně tu pěst, že jo, takže, nebo pěst, tu prostě tu rukavici, díky které to můžeme rozbíjet. Takže vlastně se nám otevřely nějaké cesty, co byly bloknuté, třeba támhleta. Jo. Ježíši, co to zase je? Co to? Co? Co to sakra je? No je pěkně rychlá, to si jako musí nechat. Ale nedost. A teď přijdou další. Mhm, samozřejmě. Why the hell not? Jo, jasný, jasný. Já zapomněl, že ona vlastně dělá tohleto úplně, jakože se přemysťuje rychle jak prase, nebo tak.
Tenhle útok musím dělat, to je dobrý akci, on je to prostě stane a oni nemůžou prostě nic dělat. A je chci rozpůlit. Tak. Nikdo další, prosím. Jdi do hajzlu, hro. Ježíši! Boom. Nice. Uf, tyhle fighty to je vždycky úplně nejvíc zabijárna. Takže se pomalu, ale jistě přesouváme k tamhle tomu vchodu do další části. Boom. Yeah. Tak, 7000 soulů, nice. Gimme. Some coke. Co to? Okay. OK, I don't understand. Tohle vypadá jako něco, do něčeho musíme praštit. Aha, počkej, já nemám do toho hodit třeba hvězdici. Blbost. Ne, to nemůžu použít. Počkej, takže já potom musím vyskákat typu, tím pádem. Bo tohle je jinak nepoužitelné. No co mám udělat, krucinál? OK, jsem zpátky. Jsem úplný idiot. Nechápu vůbec, že mi to nenapadlo tohleto. Každopádně stačilo do toho praštit, jo. Jenom prostě mečem. Ale já jsem naprostý hovado a vůbec mě nenapadlo, že do toho jde praštit prostě, absolutně. Takže tady je oheň. Okay. Takže co bychom mohli udělat tady hned, co vidím? Tohle ne. Tak. Zapálit to. To nezní až tak blbě to. Tam vzadu už to. Jinak jestli slyšíte nějaké divné hvízdání nebo tak něco, tak je to proto, že venku fouká docela. O, vážně. Venku docela dost dobře fouká a zní to fakt superově, takže jako jestli uslyšíte prostě taky divný zvuk, tak je to proto, že venku fouká. Co je to? Co je to za věci? Jo, to jsou tyhle šmejdi, akorát upgradeovali. Vás domlátím všechny. Ty. Jaký to je pocit? Jen tak, počkat, jen tak jako pro rychlost zajímalo. Jo, jasný, nevylepšuju to vůbec skoro. Hej, ale tohle asi, ne, počkej, to stíhnu uběhnout, to je v pohodě. Aha, jasný, OK. A tady potřebuji klíč, dobré. Tak to je super. Já to asi nějak postříhám ve finále to video stejně, takže zase to bude nějak postříhané, protože... Už jsem tady jenom tetičko stopoval kvůli tomu, abych se kruce kouknul, kde to... Takže pojď. Ale, co to...
Takže. A ne. Ne. Tak. Boom. A co tady máme? Dáme mapu jenom rychlosti. Mrkneme se, jak velké nám tady... No, to nevypadá zase tak moc velice, ale typ už je to nějaký puzzle anebo boj. Jedno z toho. Bohužel typu spíš ten puzzle. Co to? Pojď sem. O! Cože? Jsi dovolil moc? Pojďte ke mně, vaše český dostanám na kousíčky. No chance. Ale, jak moc... Dobré. Pojď sem. Jo, ty neumíš šlítat, to je blbý. Tak jo. Neumíš lítat, když tu lítá, ok. Moje logika, totiž je někdy fakt velká prdel. Ha, co je to tady, to je, to není jen tak tady, tam vzadu něco musí být určitě. Hele, tam je přímo přede mnou něco. Rozhodně. Tak dobře. Ha. Jakože tamhle vzadu něco vidím. Vzadu v mapě. Na mapě. Aha, tady je líp. Ale tady po ničem... Jo, vylezu tady potom, ok. Ok, ok, ok. Ježiš, těch tu je zase. Dobře, pojď. Roztrhám vás tu všechny. Protože duše. Pojď. Jum. A plesk. Skvělý. Jedno kolo. O! Už nejsi. Duše. Díky. Tak. Tohle jsem potřeboval. Z toho padají duše, to je super, že to tu aspoň není jenom tak ze srandy, ale je to prostě nějaký důvod toho. To se mi líbí. Tak jo. A hop. A teďko. Když je zabijete tím Ečkem, tak z toho máte ještě dokonce healy. To je mnohem lepší, než když je kosíte zbraní. To je úplně k ničemu, to zbraní. Tak hele. Tak. Teď se můžeme vrátit. A prostřílíme se až na druhou stranu a tamhle potom by potom mělo jít přelez, bo to vidím, že to tam je přerušený. Jeden, druhý, třetí, pojďte. A čtvrtý. A full HPčka, easy. Výborně. Hop. Pojď nahoru. Tak, OK. Nice, nice, nice. Co to udělá? Aha. A tohle přesně potřebujem vlastně. Pěkný. A tohle by měl být klíč teoreticky. Pokud... je moje myšlení správné. Jo. Tak to byl zase jeden z těch lehčích puzzlů. Jako někdy mě to tady štve. Ale někdy je to až zase lehký, tyjo. Jako oni...
Oni to prostě dělají někdy až moc těžký, ale někdy to dělají zase až moc lehký, mě to fakt sere. Že si neumí vybrat prostě obtížnost nějakou jednu prostě, ale oni to prostě musí kombinovat všechno dohromady, to je prostě na nic. A tady už jde jít dolů, takže mě zajímá, co tady je jako. To je to jako jen tak ze srandy, nebo... No to jako kdybyste spadli. To hek, tam je dole už díra. Já slyším, že tu něco třpití. Jakože určitě tu něco třpití, něco tu slyším. Ale... Nevím, kde co je. Nic tu nevidím. Sakra. Kdybych našel mapu na bedny, tak by to bylo luxusní. Já tu prostě slyším něco, jak se třpítí. Takže podle mě tam někde to je, ten krystal. No hele, počkejte, ale tady... Nedá se jít sem. Nedá se jít sem. Jo, protože právě tu máš, jo, tady za to, kdyby se šlo, tak tam teoreticky něco je. No co? Dojedeme zpátky. A jdeme tam dozadu, otevřeme tu bránu, uvidíme, kam nás to zavede. Jelikož pomalu, ale jistě se už blížíme k boss fightu. Pokud se nepletu, tak už tadle místo, tohle místo a pak ještě možná jedno a tam už je ten boss. Protože já jsem teď koukal na ten internet, tak tam bylo už tak nějak seřazené, že tohle už je předposlední místo v této lokaci. Když koukneme na mapu. Takže vlastně zbývá projít tohle a to už je poslední. A pak už by měl být boss. Ale to asi si dáme bohužel až v příštím díle teda. To mě trochu štve, protože mi to začalo bavit zase. Ještě jak je dlouhé tohle, že? Já s ním bojovat nebudu. Já vám na to kašlu. Já s ním bojovat prostě nebudu. Je absolutně nad moje síly bojovat s takovou přerostlou mrchou. OK, co to bylo? Na co potřebuju ten vlak? Protože je asi úplně jasný, že ho musím posunout sem. Na co? Už vím. Aby mě nedala na ránu. Myslím si, že to ještě zvládnu dneska. Tuhle část ještě zvládnu dneska. Ale boss fight si necháme až na příště. Hej, proč jsou ty vlaky všechny stejné? Ten nemá ještě číslo 2312. Jakože oni nemají jiný vlak jak 2312? Rychleji to nejde. Počkat. Když to chytnu. No to si píš, baby. Užij si to. Safe. Uvážně. Skoro. Jako kdyby. Se nám blížila ta poslední část? No! Já si myslím, že pro dnešek už to můžu ukončit asi, dám pánové. Už to tak nějak ukončím, protože na tohle vám kašlu. To jako sorry, ale nope. To uděláme příště. Tenhle fight to jako ne, prostě ne. A boss se zabije mají příště a tím pádem se přesunu do další části, což by měl být Samael a ten nám pošle dalšího, na další cíl. Ale to sfouknu až příště. Pro dnešek to už bude vše teda. Děkujeme za sledování, jako vždycky nějaký ten like hoďte nebo odběr, po případě koment. A uvidíme se u dalšího Darksiders, po případě nějaké jiné hry. To je zatím čus.